Čau lidi, zdravím z Homera, víte to další videa, tohle to bude song se zblázním, takže uvidíte. Počkejte chvilku. Citušku papír, dobrý beat, sluchátka mám na uších, připravený na věci, co ostatní položí. Píšu, nahrávám, beaty pořád vykrádám, pořád nemám soudr, asi to nezvládám se zblázní. Jestli to takhle půjde dál, jsem neschopný a k ničemu a toho jsem se bál, se zblázním. Na co jsem si teď nahrál, minulo za mnou, čekám, co bude dál. Jsem namyšlený primitiv, mě texty postrádají, ty se stejný jako ostatní, taky dělám kupu chyb, nudnej rapper, jako každý druhý. A to holky netuší, že jsem vlastně chudej, ne. Řekl jsem si, že to změním a udělám všechno pro to, aby jsem takhle nežil. A ono se to daří. Ti, co se dřív máli, říkají, že jedno nezbaví. Jsem jak Denis Postrach ulice, kupuju jako Hakise. Nabídnul jsem sám, jako Kevin doma. Neustále tlemím se a na to musím z ulice. Nejsem na prsu ulice, jsem v černým jako vdova. Ulice v houne. To nespívám. Sorry, že to tolik trvá, nejsem to časem mra. Píšu a nikomu sloku nedám. Já mám zájem, díky nechci. Chci na svý texty pro lidi, co cení, pro lidi, co mají už nějakou prestiž. Jako more. Johnny není povedený for. Jo, sorry za to, že jsme svý, vyserem nad průměrnost ví, že chcem mít nejlepší, tak sorry, že můj ego trip, že hovna udělám si hit, za to je úžasný, to berte jako vtip, že kradu beaty na netu, že dávám jen rap o rapu, vy zde sekám to jako by on na chatu. Drink. Takže tohle to bylo všechno, mějte se krásně, nevypadáte hrozně a čusák!